Dragon Fighter je hra na NES. Je to hra na přání od tady Emptyheada. A já ji jdu spustit. Doufám, že mi bude fungovat, protože jsem to neskoušel předem. Funguje. Tak dobrý. Jestli mám nějak nahlas. Z roku 91, no tak to je nová hra. To vypadá kontra. Moment, spustíme. Asi si posunu kameru. Tak. Ještě kousek, abych na to líp viděl. Menu tam nechci. Zmizni. Tak. A už jsem myslel, že bude střílet. A on seká, no. No. Tak fighter, tak fightí. Počkat. Základní pravidlo, podívat se doleva, jestli tady nebude 10 životů. Nebude. A tohle není plošinka, aha. Myslím, že můžu skákat nahoru. To je nějaký naštvaný medvěd. Co si tohle? Vlčka. Asi zlá. To nebude hodný. Co to dělá? Akrobatický medvěd, tady něco vymýšlí. Tamhle mám nějaký dva ukazatele. Čeká, tebe zabiju a pak tady budu něco zkoušet. Nebudu zkoušet, oni budou chodit furt, tak to musím dál. Zabiju, než budeš něco házet. Tak se mi to nepovedlo. Ježišmar, to bylo na dvě rány. Čeká, tak bych aspoň měl zjistit, co je moje životnost. To bude asi to menší nahoře. Nechte mě chvíli tady rozkoukat, proboha. Ne, nenechaj, ale asi je to. Tři čárky už mám jenom. Dvě. No, počkej, to spodní. Ten spodní ukazatel jsem nějak naplnil zase. Já umřu. Poslední čárka, to není dobrý. Se vrátil, dobrý, jdu pryč. Potřebuji utíct někam, kde nikdo nebude chvíli. To se asi nestane. To zad hezky, tak. O, to jsem sejmul, ani jsem nevěděl, že bude skákat. Ježíš, to byl zase ten na dvě rány a je po mně. Úplně, já nemám ani životy. No to ne, žádný připojování. Jsem se uklik, no. Jsem se připojil na začátek úplně zbytečně. Takže, tamhle mám životnost. A dole mám prázdný ukazatel. Když někoho zabiju, tak se to určitě nabije, že jo? Jo. Aha. Nemůžu to sestřelit, jo? Je, jsem něco sebral. A nic nemám furt. Takže až se... No, to se asi nestane, až se nabije ta spodní... Ten spodní ukazatel. Tak se něco stane. Já bych rád jako vyzkoušel v pauze nic, jestli tady náhodou ještě nemám nějaký chmat nebo něco. Pane, že ne? Jak já rozeznám toho medvěda, do kterého mám dát dvě rány a do kterého jednu? Tenhle ten házecí, to je na jednu... To je na jednu ránu. Ten pomalu lezoucí, ten je na dvě. No to nepřežiju. Čekat pomalu lezoucí. No a skákací je co zase? On pomalu leze, ale pak zase běhá. Teď jsem zase něco sebral. Už mám skoro plný, nebo úplně plný ten ukazatel. A taky už jsem mrtvý, no. Dobrý. Tak tady asi se moc daleko nedostanu, jak tak na to koukám. Žádný připojování, já jsem chtěl dát select. A ten se dělá jinou klávesou úplně. Tak. Takže teďka... Počkat, já bych mohl tady nakempit ten ukazatel. Když oni tady chodí takhle nekonečně. Ty hvězdy nebo vločky. Přijde vločka. Jo. Tak pojď, to kastu budu kempit, abych zjistil, co se stane, abych věděl vůbec. No, chvíli to bude trvat sice. Tady začne otravovat. Stůj, co jsem mohl mít čárku za něj. Vysoko tohleto. Já pomalinku půjdu dopředu. To je skákací medvěd. Skákací taky na jednu ránu. On se zastaví přímo pode mnou, abych mu spadl na hlavu, samozřejmě. Tak,
už jsem za půlkou. No, tady bych to asi doklepal. Nebo to bude těžší. Aspoň tady běhá jedna ta vlčka jenom. No, a trošku udělám krok dopředu. Naschvál nic. Nic není. Tak. A už to bude. Tak, teď mám plno a teďka. Teď co? Teď nic. Možná to naplní a nic se nestane. Tak to jsem nečekal. A něco tady musím, nějak to musím aktivovat určitě, nebo něco. Ježišmarja, jsem to nějak aktivoval. No, tohle už vypadá líp. Jenže mi ubývá ta životnost. Já si můžu zase přistat. No teďka bych je tady sejmul všechny úplně v pohodě. Už mám polovinu životnosti. Něco jsem sebral. To si taky vemu. Mi dochází energie, no, já se, jo, nějak jsem z toho vystoupil. Ještě úplně nevím, jak se s tím startuje. Já tady nemám chvíli klidu, abych to zkusil. Tak budu zase počkat, teď jsem tady mohl mít klid. No teď už ne zas, už jsou tady vločky. Skákací medvěd, to je na jednu ránu. No to není dobrý teda. Ty obklíčili trošku. Rychle zabít, než začne blbnout. Tady je nějak přemedvědí, no. To nestíhám tady sekat. Ale už mám maximálku. Teď bych měl nějak odstartovat. Když dám třeba dolů a skočím, ne. Počkat, když držím. A když držím, tak nabiju nějaký velký útok. Takže co pak to tady můžu vyzkoušet do prčic? No, nějakou střelu, ale to nechci, já chci lítat. Jde nějakým nahoru. Jo. Nahoru, skočit a něco. Tak teď zase popoletím kousek dál. Měl být bezpečný. Jenom nevím, na co sbírám ty věci. Tady nemám skóre. Když sbírám věci, to je možná životnost teda. Mám nějak moc, k podivu. Na to, že jsem tak daleko. Vlastně hryzní mě. Když to seberu. Jo, doplním to. Jo, tady něco animovaného. Nebude to doufám boss. Mě to chcípne. Teď mám čas. Zkusím vystartovat. Takže já skočím. Skočím a skočím nic. Tak skočím a seknu. Ne. Skočím a oboje. Ne. Tak jak to sakra... Já možná nemůžu nastartovat, když mám málo. Tak zkusím příště. To vypadá na bose. No jo, no jo. Tady jsem měl zapnout draka. Co to je za malýho medvěda? Lední medvěd. No. Počkej. A já teďka nevím, jestli... Tyhle ty zelený medvědi doprčit, já jsem zmáčil s nějakou klávesu. No jo, dobře. No sní, jo, co jsem zmáčil? Já jsem opravdu zmáčk Windows klávesu. Je to možný, to se mi ještě nikdy nestalo snad. No, možná jednou. Až se připojím, tak budu zase na začátku, jo. Musím to vyzkoušet, jestli náhodou nepůjdu od půlky. Nepůjdu. No tak za to mohli Windowsy, dobře. Ale startování ještě neumím. To ještě musím zjistit. Abych věděl, abych si našetřil toho draka a na toho bose. Teď neskákej, na jednu ránu zebneš. No, to jsem chtěl. Ano, plno. Z něj vypadla životnost. No, ale jestli vypadávají náhodně, tak to není moc dobrý. Teda to taky může nevypadnout nikdy. Ježíš, to je zase ten pomalej, do kterého stačí dvě rány. Mohl by mít jinou barvu aspoň. Tady dělat. Já jsem mrtvej. Skoro, úplně, ale teď už. No, jasný, tak to bylo rychlý.
No to jsem udělal vlastně na schvál, já o tom už ani nevím, jo, protože jsem se připojil, jo, a já nechci být připojený, chci hrát normálně od začátku. Chci připojovat až do druhýho. No. Vždycky zapomenu, že on začne házet. Ale to nevadí, já si to ještě doplním časem. Skokám to asi. Teď si doplním, no ale úplně doplnáno nemám. On na mě chce šát. No to je ten na dvě rány, ten šahací. Sakra, mi to jde nějak furt hůř a hůř. Teď se mi rozsekal pěkně, ale. Akční medvěd tohleto. Ne, už jsem zase na pokraji smrti a už jsem, to už dál se nedostanu, než jsem teďka byl. To bylo nejvíc. A má to dobrý zásah, že nemusím přesně mířit do toho nepřítele, ale to sejme, když je metr vedle. No, jako teď bych mohl veselé lítat, to bych musel nějak nastartovat. Nebo můžu nastartovat jenom, když mám úplně plnou životnost. To je taky možný. Proto mi to nešlo asi. Počkat, to můžu vyzkoušet. Ne, já to nevyzkouším, já umřu, to jsem neměl dělat, jsem neměl vystupovat. Sakra, já nemůžu No můžu, no tak já nevím. Nějak prostě vyskočit a něco udělat a pak letím a mohlo by mi něco vypadnout. Teď bych se nezlobil. Tak? Ježíš, to byla životnost pro draka, ne pro život. Mě zabijou. Zabijou. Můžu střílet furt, to mi tady nic neplejtvá. Životnost, dejte, ne, já se bojím. Nestihnu couvnout. Nestihnu. Dobrý. No, ježiš, žádná životnost mi tady nevypadla, tak zase jsem si moc nepomohl teda. No, vůbec. Jsem prodloužil svoji smrt akorát. No, tak tady bude výzva dostat se do druhýho teda. Házecí, běhací, teď bude boxovací na dvě rány, ne. Teď. Ne, to je zase furt házecí. Tohle. Ne, to je skákací, to je taky na jednu. Tak kde je ten na dvě? Už tady dávno měl být. Když na něj čekám, to je on. Se chechtá a mlátí. Au. Asi tady ten chechtací. Všechno na mě hoďte, ze všech stran. A minule mi tam napadalo tolik životnosti a teďka prdlač. Počkat, já zkusím start. Vyskočím. Nic. Vyskočím a nahoru. Jo, takže vyskočím, musím držet nahoru a něco. Já to za chvíli zjistím. No, lákám je dolů. Sejmu, nic z nich nevypadne. Prsten, všichni chcípli. Prsten znamená, že všichni chcípnou. Úplně taky nepotřebuju. A radši slezu. Půjdu pěšo. Tady to není tak zlý ještě. Když to byl boxovací. Komba. No zdrhnul ten medvěd, když jsem si na něj brousil meč. Au. Leti skokani, ty chcípnou hned. Je to nějaký moc hrbolatý, jdu dál. Hele, životnost. No tak koutkem voka jsem viděl, že mi přibyla. Teď mi přibyla znova. Tak pojď, skoč. Kotrmelec, ty tupče. No, ke mně. Ježišimaria, to je tele. To není medvěd, to je tele. Tak skoč rovně, tak hezky. No, teď jak zabiju tohohle nějak. A já odstartuju. Nemůžu střílet dozadu, no to je horší. Počkat, ale tady už někde bude boss, takže já radši budu šetřit.
moc životnost nešetřím, ale. Nebyly tam náhodou dva, ty medvědi. Už je jich tam nula. No, tohle je fackovací medvěd. Tak a tady bude boss. A teďka jsem na něj připravený. Zvědavej, co na to řekne. Doufám, že tady bude lítat. Tak pojď, pojď, pojď. Jo, takže vyskočit. A zmáčknout. Prostě střílet do toho bílého a je to. Prčic. Jau. Co to je? Se mi stala koule. Mám sebrat. Jsem věděl, jestli se mi to chce zapíchnout do hlavy, anebo jestli to mám zebrat. No, tak to je úplně jednoduchý. No a jsem ve druhým. A teď už se můžu připojovat třikrát do druhého. Co to? No dobrý. Oni mi sebrali energii. Úplně nějak vetřelecky tohleto. Co to je? No jo. A trilobit. Teď potřeba nějaký silnější meč. Tohle je takový tupý na dvě rány. Vyleze nahoru. No a úplně divně vyleze, ale. Radši ho schovám za obraz. Ne, dobře, tak já tě zabiju. Se na tobě nabůstím. Zabít si mě nemusel, teda. No, takhle se leze. Po schodě. Co je zase tohle? Takže to se jen tak nezbavím. Kam jde? Zlatý medvědi, teda. I když tohle je takový pomalejší, tak to je celkem v pohodě zatím. No, se mi to neotočilo. Hodinu do toho sekám a pak mě to stejně zabije. To není dobrý. To není dobrý tohleto. No. Tak to mi doplnilo asi tak jednu čárku, ale nový nepřítel. Sakra s tou životností to bude horší. Proč já neodstartuju? Vyskočit a začat jednou vystřelit a jsem nahoře, je to. Ježiš, pavouk nějaký. Ještě jsem vystartoval včas. Životnost, paráda. Asi zabít nejde, to jde jenom zatlačit do země. Já bych šel radši pěšky, tady to vypadá takový bezpečný, jestli náhodou nezabijím něco za obrazem, ale já se bojím. Moucha! Tady bych si mohl zase nabrat tu životnost. Bude nějakým speciálním způsobem na mě, že jo, samozřejmě. Jaj. To je otázka, jestli tady není opravdu žádný čas, jestli tady můžu takhle do nekonečna stát a nabírat. A nebo pak přijde nějaký silný nepřítel, který mě vyklepne okamžitě za to, že tady čekám. Radši pomalu půjdu. Ne, nezabíjej, nezabíjej. Tři čárky, to není moc. Kdyby někdo aspoň z něj vypadlo něco, co mě doplní trošku. Přijdeš, nepřijdeš, přijdeš. Nic mi nepřinese, tak tenhle. Tak já tady ještě chvíli takhle počkám, pak vystartuju a hned umřu. To je dobrý plán. Věděl, že mě sejme. No, nějaký nový pozadí. Nemám nastartovat, já si nastartuju. Máme nový nepřítel. Taky z něj nic nevypadlo. Sakra, z nikoho nic nepadá. No, tam leze po dácích. Lhr. Co to sakra je? Tohle nějaká nová zbraň blbá, ale kterou vůbec nechci. Tím nic nemůžu trefit. Ono mě to zabilo, pavrap mě zabil. Ježiš, tak to nechci. No, to vůbec nebyla moje chyba.
Jsem 10krát zmáčnul, ono to hodilo jeden bobek. Já to furt mám, že jo? Já jsem nějaký červený. Já to nechci. Nějaká blbost, to nemůžu mít. Zkouším. Ne, tak já nemůžu nastartovat teďka. Opravdu musím mít ty energie asi víc. Ne, nestartuje to. Ježišmarja. Já vůbec nepoužívám tady to držení. Mohu vyzkoušet tady na toho. To mi pomohlo teda. On to strašně dlouho nabíhá. Uf, to přežil. Aby mě to zabilo tady. Ale životnost mám větší, takže ještě žiju. Dobře, docela. Hele. Všechno chcíplo, to je hezký, ale tohle zase nepřeskočím. Ještě do kopce. No, tak. To přeskočil a dokonce jsem to i přežil tady. Ničemu z toho jsem nevěřil a všechno se stalo. Můžu startovat, já si to nechám na pozdějiš. Jenže já budu mít ty blbý střely. Čeká, tady nic není. Zkusím držící. No, asi nastartuju. No, že to tady nezabiju ani pavouka. Jsem to hodil na hlavu, ku podivu. Co s tím? Já budu muset přistát, protože to se nedá, tohleto. To je divný power up. Kolik jich tady je? Jo, to mi dobylo tady energie na lítání. No jenže teďka mi to lítání je úplně k ničemu. To byla moje jediná záchrana. Oni mě sledujou, já myslel, že mají nějakou trajektorii, po který lezou furt. Ten si tam zalez do bodáku, aby zase vylez. Já jdu, startuju. Tady je to na zemi nějak moc nebezpečný. Já jsem úplně bezbraný dopředu tady s tím střílením. No, radši to zastavím. No, tak teď je to druhý pozadí. To jsem neudělal nejlíp. Tady asi vystartuju. Ani to není moc účinný, ta bomba. Jsem si vzal po druhý ten celý power up. Radši pěšky tentokrát teda. A tady bych si tak krásně lítal. A je nový nepřítel. Nepůjde zabít, že ne? Ten vypadá tak jako nesmrtelně. Jau! No, vypadá to, že nejde. Dvě čárky, já to nebudu radši zkoušet moc. A kde vzít životnost? Ježíš, další. No, tak to nepřežiju. To je konec. Bych to mohl proletět, ale to nevím, jestli je lepší. A to asi zkusím. To je lepší. To tam byl jenom jeden, jo? Já jsem tak hrozně bál. Ježíš, to je nepřítel, já myslím, že jsou to nějaký bodáky na zemi. Ježíš, další. Cípni. Jsem rád, že se do něj trefím. Něco tady je. Něco jsem sebral, asi životnost. Já jsem modrej. Hurá. A tohle už vypadá na bose. Tamhle nahoře to pozadí. Jenže já nemůžu startovat, sakra, jsem vybitej. Ale jsem nějak divně modrej, zase nebudu ještě něco jiného. Čekáte, já se tady teda nabustím, když tady mám chvíli času. Jestli to opravdu bude boss, abych mohl vzlítnout, jestli mi to něčemu bude. Ne, mi přijde, že předtím jsem nebyl takhle modrej. Na začátku. Jsem byl zelený, ne? Tak budem
ještě boss. Já jsem se pohnul a on už neleze, ten prďola malej. To se nevypadá jako na bossy tohleto, když je tady schod. G. Teď jsem zelený. Teď jsem jako na začátku. No tak nevím, co byl to modrý, no ani jsem to nevyzkoušel. G jako green. Aj, a je to tady, je to tady. Nech mě, nech mě. Jako jak tohle mám asi zabít ručně bez lítání, to teda nevím, doufám, že chcípne dřív. Asi ne. Sakra, to bude těžký. No, už mi to chcíplo. No, jednou seknu a jsem rád. Bude si nadlouho tohleto. A to jsem ho mohl trefit. Prosím tě, umři! Ne já, zase to blbě pochopili, pane bože, on měl umřít. Jaj, to není možné tohle. No jak ho mám asi zabít? Už jsem do něj to tolik naklepal tím drakem, nebo co jsem tu měl. No, myslel jsem, že mám ještě dost životnosti docela, že docela se mi daří. Jak jsem viděl, tak se mi moc nedařilo, no. Nebo mi hodně bral, nevím. Ten hrozně rychle leze. Myslím, to je taktický. To mě zajede do země, přeskočím. Tyhle ty krásně zabiju. Pohodička, ne. Teďka se na nich nabustím, samozřejmě mě trefí. Takže tohle, myslím, doplňuje tu spodní energii, kterou mám stejně naplno. Takže já bych mohl začít startovat. Nevím, jestli je to dobrý nápad teďka. Proč ne? No, tak tady toho zrovna moc není, tak tady bude pavouk. Jo, a spadne mi přímo na hlavu, i když to vím. No, to je to nejlepší. Přijde jej probovat ty slimáku, on mě nepředjede ani. To je taky nepřítel tohleto. Můžu držet? Nemůžu. Dochází mi energie, ale mě to nevadí. To byla životnost, pěkně, mám plno. To je všechno, na čem záleží. Jsem furt v tom začátku, tam musí být takový to jiný prostředí, abych si už myslel, že jsem daleko. Au. Tady to prostředí, tady ty špagety. Co to je za podběráky divný? Normálně na můj meč mají najíždět a ne takhle pode mnou. No, tak já tady zase můžu vystartovat, ale tady ještě ne. Tohle ještě zabiju ručně. Teďka bych teda vystartoval. I když tady by to taky šlo, bych se trošku snažil. Přistanu. Tak R. Red to nechci. To obletím. Až tam bude to modrý, blue, to bych ještě vyzkoušel, abych věděl, co to dělá. Třeba by to na toho bose bylo dobrý. Vždycky do rány. Jsem moc blízko? Dobrý. Ale tohle bych asi prolít. Ježišmarja, já jsem vůbec nezmáčka, změnil jsem se. Ono asi se nemusí mačkat vůbec. Stačí jenom držet nahoru a skočit. Moment. Musím podrobit testu. Něco bude chvíli klidu. Já vyskočím. Ano, stačí jenom držet nahoru.
jo, to přežil. Jsem ani nečekal. Tak tady už budu šetřit. Blue. Nebudu šetřit, ale až tam bude boss, tak ale já jdu pryč, já tady nebudu. Nech mě bejt. Zdrá, hehe, bojí se bose. Tak a teďka budu mít modrýho draka a nemám plno, no, tak to už. Zelena. Oni mi sem dávají zelenou z nějakého důvodu. Asi, abych toho modrýho neměl, že je blbej. Já asi vyzkouším. To nedobré. Pojď. Přeskočím to, nebo s toho omylem vemu. Abych to mohl přeletět, ale nechci plejtvat. Tu mikrosekundu, kterou budu mít navíc potom. Tam nechávám, no, dobře. Tak, a teď se ukáž. Dej sem tu hlavu, já ti naklepu. No, jsou naváděcí dokonce. Tak proč mi sem dávali to zelený? Naschvál, jo, abych si vzal horší. Dělej rychle, dokud mám čas. No, už mi to došlo do prči, co byl takový dobrý drák. A teď je po mně, mám polovinu. Co s tím? Mám míň než polovinu. Mám nula. Já musím trefit, aby mi nešel po krku. Někde věď. Pode mnou. To nepřežiju nikdy. To se mě nesmí ani dotknout teďka. Takhle kdyby šel vždycky. Přímo na mě. Už se bojí. Uf. Každým zásahu hned uhne, že nepokračuje do mě, to je dobrý. Teď už neví, už nemá takovou odvahu, tak radši zaleze. Tak to bylo těsný, jsem ale nedal. No, přímo do kebule, kdybych tam zůstal stát, tak bych ho ještě seknul. Poslední připojení, sakra. Ale když si ušetřím toho dobrýho draka s těma naváděčkama, tak by to mohlo být lepší. Takový zástup šneků. Tady evidentně mi asi neuměli udělat, jak ten šnek vyleze po schodě nahoru, tak udělali takový to prohryzávání se. Divný, ale... Taky, jak by udělali, aby lez do schodu. Když leze ze schodu, tak prostě spadne, ale když má lézt do schodu, tak to by se musel nějak natočit, nebo něco. Nějak složitě vymýšlet. To se prostě jenom začne motat, hryzne mě cestou. Všichni jsou spokojení, kromě mě. Na začátek. Potřebuji špagety, tam odsaď je to zajímavý teprve. Ne. Jo, hele, já mám vlastně naváděčky už teď. Ten power zůstane od minula. Co to bylo za bombu? To radši vypnu. Pak... Ale tady bych ještě vlastně mohl. No, nevím, proč mám furt takový pocit, jako že chci dělat double jumpy. Tady v životě nebyly. To je super tohle. Tenhle ten drak je nejlepší, toho chci na furt. Ještě by to mohlo vypečit. Ještě by to mohlo mít nekonečno střel, teda životnosti. Tý energie, nebo co to je. Mě zase bude docházet, sakra. Špagety. A hnedka jízky tam. No tady jsou ty podběráci. Počkej, až pojedeš, já už na tebe čekám teď. Už na schvál nepojede, oni jedou jenom dva.
Tohle zabiju ručně. Tak ta plošinka byla kratší, než jsem čekal. Tady jsem měl letět. Já neodstartuju, já musím mít asi nadpoloviční vyplněnou tu energii, abych mohl odstartovat. Neskočím tam vůbec. Asi musím, jo, jinak by to nešlo do prčice. Už můžu startovat, jo. Už to bliká, takže můžu startovat a já hned zase přistanu. Já bych měl šetřit, že tady to bych potřeboval proletět. No tak já to projdu. Ne, toho nechci. Ten bude vrtat. Tohle klidně zabiju. A je dobrý, že se na místě můžu otáčet během toho, co sekám. Do obou stran. Si nemusím stoupnout, otočit a kleknout, jako to má spousta her. Je zase tohleto. Já mám plnou energii, ale to si nechám celý na bose. Radši. A kdyby tady nelezly aspoň tyhle ty zelenáci. Rychle to proběhnu. Tohle není dobrý. Polovina životnosti. Přímo špatný. Takže jsou tam zase dva, když jsem jednou zabil, ne? Nebo ne, mi to zdálo, mě zabijou. Tak tady jsem měl použít draka, tohle není dobrý. No, takže já ho asi použiju. No, tak já už ani ho nepoužiju. Pryč! To je modrý, co jsem si mohl vzít. Do prčic. Zabi tohle blbá! On zabije mě. Zase jsem nebyl, nespecifikoval, koho má zabít, jenom blbá, no, tak zabil mě. Ta naváděčka měla jít do toho pavouka. Takže tady potřebuji použít toho draka, i když nechci. Tam nevím, jak bych to přežil ručně, bez něj. Taky, že jsem to nepřežil, no. A medvědi, ježiš, já už nevím. Už neumím zacházet s medvědama teďka. Bude ten pěstoun. Já mám malou životnost. Pěstoun. Tak mi doplnil. Další pěstoun. Není vás tady nějak moc. Jdu pryč. Takže vy chcete umřít prostě. Dobře, tak já vás zabiju. Tak. Chtěl jsem je tam nechat žít, ale oni se furt vraceli. Jejich věc. Měl jsi čekat na smrt a ne chodit ke mně. Teď potřebuji kvůli němu životnost. No. To je hrozný. Tu asi nenajdu, já najdu asi smrt. To už se asi nedostanu do druhého. Ten tam číhá, tam nejdu. Budu muset. Tak mám plno, můžu letět, ale nechce se mi. Zatím je to tady bezpečný. A pomalu jsem seknul, sakra, kdybych seknul dřív, tak ho jsem až ještě sejmu. To není dobrý. Přesedlám na draka. Mám nula. Potřebuji, aby něco mi dalo životnost. Což se asi nestane. Hlavně, že mi to předtím dalo dva prsteny. Který zabijou všechno na obrazovce, to mi je platný. Hele, životnost, no tři čárky, no nic moc, ale furt lepší než nic. Já jsem malinko skočil. Skočil jsem včas, ale málo. Kdybych to náhodou přežil, tak si chci ušetřit toho draka. To asi nepřežiju. Já jsem se odrazil hlavou o strop. Teď tam bylo nebe, ne? Jsem chtěl přeskočit. Ne, žádný připojování. Tohle by měli vymakat, že když jsem v prvním levelu, tak nemá smysl se připojovat, tak nemá smysl mi to nabízet. Náhodou se umylem připojím a pak se musím akorát zabít, protože bych měl o to připojení méně v dalším kole. No teď se bude týden trvat, když už umím ty slimáky v druhém levelu.
Teď zase neumím medvědy. Tohle není dobrý. Šahací medvěd. Koulaři, ne, to je šahací a všechno tady je. Co to vůbec medvědi? Zelený medvěd to asi nebude. Nějaký vetřelci nebo něco. Čekat, co kdybych ho zabil takhle speciálkou? Ano, když ji hodím do zdi, tak on neumře, ku podivu. Ne, že nevymýšlet žádný blbosti. Ono to strašně dlouho trvá, než to nabiju. To stejně zabije jednoho, jsem myslel, že to aspoň zamete všechny. Všechno vlítne na hlavu. A zabije mě to. Dej se, všechno, co řeknu, to se stane, kromě toho, abych se dostal dál. Musím se dostat aspoň do třetího. To znamená, že se musím dostat z prvního. To je logický. Takže opatrně, teď se musí asi opatrně postupovat. Nezbírat sněhový koule. Ale životnost, takže mám už jakoby se nic nestalo. Mám furt plný. Další životnost, jasně, když ji nepotřebuju, tak mi sem budu padat furt. Medvěd se tam raduje. Tady skáčeš se radostí, tě zabiju a budeš mít klid, tak. Naváděcí vlučky. A šahací medvěd. Musím zabít rychle, protože on... To třetí životnost, jo. To by bylo lepší, kdyby to nebylo náhodně, ale prostě z těch určitých nepřátel vždycky padalo to, co z nich padá. A to nevím teda. No, a vím, že jsem to nepřežil. A to čekal. A teď bych potřeboval životnost, jo. A teď už jsem sežral 3 úplně zbytečně. Teď už mi v životě nepadne. Dneska je životnost. A dokonce jsem je i sejmul. Já myslel, že tohle šahací je. Šahací medvěd taky běhá. Myslel, že ne, že se jenom plouží. Tak mohl bych letět, asi to udělám, protože... Docela žiju, tak nerad bych nežil. Kvůli tomu, že tady neodstartuju. Jsem couval, protože mi to sejmul. Nevím, jestli tady mám plýtvat tady toho. Musím nějak nalákat na sebe nejdřív, pak to v oběd a sejmul. Co dělá? Taká šílená vločka. Další šílená vločka. Životnost. No, co teď? Teď se tady zabiju úplně dobrovolně. Pojď, prosím tě, medvěde, skoč. Do zad jsem ti chtěl zapíchnout hezky. Se nenechá. Hezky všechny 3 najednou. Pryč. Já nechtěl takhle pryč až do hrobu, do prčic. Ne, tohle musím prostě prolítnout, to se nedá tady chodit. Oni jak tam lezou to úplně šíleně a ty vločky ještě naváděcí, tak to se nedá. Že musím letět co nejdál. Jenže pak musím ještě... Prčit, chci schovat před koulí, když jsem se před ní nikdy neschovával kleknutím, to ani nejde. Teď to musím zkoušet. Ne, skoro půlku, no. A žádná životnost tentokrát, jo. Už si to ještě natáhne mi. Životnost, hurá. Jenže to je furt málo. Jako když si ještě uberu. Životnost plná, dobře. Už jsem spokojený. A ještě další životnost, no to už nemuselo být až za chvíli. Pojď.
Něco jsem sebral. Asi jo. Nevím co, ale nevadí, žiju. Ne, to asi jenom umřelo, to dělá takový zvuky. Nebudu tam skákat, až teď. Tak on mi skočí na hlavu, no jemu je to jedno, jo. Jo, to nezabije mě, jo. Já už bych mohl letět. Asi budu brzo startovat. A to brzo bude teď. Co s těma vločkama? Oni se pak naštvou, asi aby tam nebyli dlouho, tak odletějí úplně pryč a přímo skrz mě. A budu čekat tady dolů, abych je nalákal. Jsem tam moc dlouho nečekal teda. Jsem tady pozabděl. Jo, mi to chcípne. Tak. Už jsem tady zase sám na všechno. Zabito. Já bych potřeboval nabůstit. Draka. Ježiš, to je tady to, jak se praštím o strop, no, samozřejmě. Já myslím, že je to nebe. Ono je to nějaká jeskyně, nebo co? Životnost se hodí. Šácí medvěd. Mě někdo skočí na hlavu. No už tady bude boss. No, nějakou životnost mám. Už se nic neobjeví. Tak uvidíme. Musím z něj udělat sněhovou kouli. Připravený na start. Ne, do něj ne, probá takhle blbě. Ho nějak netrefu. A, už se mění v kouli? Aha. To nebyla smrt, to byla jenom jiná fáze, teď už je to smrt. No, tak to je jednoduché. Stačí mi draka. Tak a jdu do druhého. Takže boss je v pohodě, to předtím je horší. A teďka konečně šneci. Hlavně si nebrat červený power-up. No, tak teď už jsem zase ve svém živlu. Pojďte šneci. Zezadu ne, to jsme si nedomluvili. No, tak tebe ještě zabiju, když už seš tady. Když už se hlásí o smrt. Moucha, ty už nejsou moc dobrý, hlavně ty podběrákový. Životnost, jo, se hodí. Tyhle ty mouchy nemám rád. Když letějí takhle do rány, tak to ještě jde, ale když letějí jinak, tak to je problém. Zajímavé je, že ty nepřátelé, když se jako vyhrabou za obrazem, tak ještě se tam objeví. Většinou nebejvá, většinou když je něco za obrazem, tak už to zmizí na věky. To se to ani neobjeví. Mě vždycky zabíjeli, tentokrát jsem to vychytal. Dál. Kde jsou špagety? Tam začíná teprve pořádná hra. Ne, tohle to ne. To musím vyřešit takhle, ať se mi chce nebo nechce. Maška. Nebudu plejtovat draka. Ty špagety nejsou. Životnost. Jako takhle, kdyby mi to dávalo ty životnosti, jak by to bylo dobrý, abych se vůbec nezlobil. Že to mi dává teďka a pak už se na mě vykašlou. No, tohle není dobrý, dobrý. Je to dobrý. Tady jsou bodáky a nejsou živí. Tam, jak dál jsou ty živý bodáky, tak tam musím mít draka a plejtovat ho těsně před bosem. Ty špagety jsou nějak daleko, už mě zase něco hryzlo. Mačka taky rychlejš trošku, ono to má vliv. No konečně špagety, no. Tak tady budou podběráci, no už to začíná. Podběrák druhý, já si couvnu. To mi sice pomohlo, ale sejmu v ně červ.
Já bych prosil životnost. Měli jsme nějakou dohodu, že když chci, tak mi to daj. No, to přestalo fungovat. Tady budu muset nastartovat. A, životnost. Tak se mi to líbí, dobrý. Já zase chcípnu. Chcípnu draka teda. Ne sebe, jo, aby to zase někdo blbě nepochopil a nesplnil mi to okamžitě. Přeskočím ručně, nebudu lítat. Tady vysekám, i když mám už plno. Nic, tak blbě sem leze zrovna. Nelezte teďka, když jsou tady ty modrý. No jasně, tak zrovna poleze na schvál. Odjelo úplně pryč. Takže tady bezpečno. Chvíli. Životnost, to objednávám. Hodila by se. Ale co to je? Mně se to nějak přeskupilo. No a jsem tady. Tady musím startovat. Startuj, proboha! Startuj, startuj, vykrucaj, dělej! On než nastartoval, tak teď jsem mrtvej. 10krát. Ale doplnilo mi to plnou životnost. Dobře, všechno v pohodě. Jo, tady se ještě nabustím. Počkej, ale modrýho chci. Dvě čárky, nebo jednou. Pro jistotu ještě jednoho zabiju. A jdu v maximální kondici. Tak. Dobře, tak ještě tady bude něco komplikovat, ale nevadí, mám plno všeho. Jestli ho teď nezabiju, tak už nevím. Ježišmarja, si zase seberu tohle, já už to vidím. A to přece nebudu oblítávat, taková lama nejsem, já to přeskočím. Já jsem lama, já to radši oblítnu. Jsem tu hlavu. Pořádně nastav. Dobře. Tak teď už dostal takových zásahů. V životě nedostane už nikdy. Tak nevím, jak to, že ještě žije. Cípnul na poslední chvíli. No, tak se mi to líbí. Když se tam dostanu s Maximem všeho, tak to jen tak vyšlo. Tak jsem ve třetím. O. Vodopády. Ryba. S naváděcíma střelama nějakýma. Ryby chodící po suchu, co to je? Životnost, dobře. A je dobrý, že mi zvyšují ty životnosti v každém dalším levelu. Co je zase tohleto? No, tyhle ty ryby teda nejsou dobrý nepřítel. Tady mám red, to nechci, rozhodně ne. Bubliny zase. Co to? Já jsem v nějaký vodě, nebo co mě to tady táhne? Co? Životnost asi? Tak, tady už voda není, co to je za pizzu? Uf, ty bubliny mě nezabíjejí, dobrý. Už se jich nemusím, no tady je zase voda, nemusím se jich bát. Ježíš, Poseidon, nebo co to tady na mě machruje. Mám polovinu životnosti, sakra. Objednávám životnost, au. On má delší vidle než já, meč.
No, skočí na hlavu, ne. No, tady mi to zase jede. No, co s ním mám dělat? Nedošáhnu, ještě tady mám posuvnou podlahu. Životnost. No, nic mi to nedodalo, ale lepší než nic. No, to se zase nevyhnu. No, tady asi umřu. Co udělám tohle? Musím udělat asi dávno. Životnost objednávám. Zevne rychle tady s tím. Všechno chcípne, to byl prsten. A já bych potřeboval... Jaj! To šlo po mně, co to bylo? Jsem měl nastartovat mnohem dřív, sakra. Jsem to tam bral pořád do svých rukou a měl jsem to vzít do křídel. Mám rád nepřátele, který střílejí přímo po mně. Mají si střílet tak jako normálka pro sebe. No a ještě vystřelí jednou, tak má aspoň třeba třikrát za sebou, abych s tím mohl počítat. Mě zabíjej. Ještě tak nízký, že já se musím skrčit vždycky. Počítám furt s tím, že bude on skákat dál. On ne. Červenýho. Nevím teda, jak se ten červený power up má využívat, protože mě to přijde úplně nepoužitelný. Je, voda, voda, voda. Au. Asi kdybych propad, tam nevím, jestli bych teda propad. A pokud jo, tak by bylo asi po mně. Co nechci zabít, no, teď to musím... Dvě rány jenom, to by šlo, no. No, velký rozptýl nahoru, tak to jde. No. Takhle by to šlo. No, ale co s tímhle? To bude horší. Jo, bude. Tohle ani nevím, co je. To je něco růžovýho. No. Tak, prsten je zabil. Já mám málo životnosti, to není dobrý. Objednávám životnost. Pizzu jsem neobjednal. Životnost, říkám. No, teď se tady zastaví a budou tady blbnout. Ne, tady už jsem nebyl. Startuju. Životnost. Asi. Asi jo. Ještě jsem si všiml, byla to nějaká lávička. Vypadá to, že mi to dodalo další. No, ale moc to teda nedodává. Něco poletí zezadu. Ještě bych objednal životnost. Ideálně plnou. Au. Dolít přímo do té rybí střely. Proč seká střílí třikrát? Jednou má střílet. Ten taky okamžitě. No teďka, když už na něj mám taktiku, tak mě zabije zezadu nějaký tulipán. B, to bych si mohl vzít, to mi je k ničemu, když už to mám. Aha, takže tady to už dělá nový věci. Padni dolů, ne? Já tě můžu zabít. No, konečně. No, tam nechám bejt. Ono mi to spadlo normálně na hlavu, úplně jen tak. Tak tohle teda... Tohle nevím už. Tady čuchám konečnou teda. S těma rybama nevypočítatelnýma.
jestli jednou, třikrát nebo kolikrát budu něco dělat a pak ještě se musím skrčit. Když se skrčím, tak nemůžu chodit. Buď se můžu vyhejbat, anebo se skrčovat. Ze všech stran mě zapte. Stačí z jedný. Ona vyskočí, vystřelí na mě. A ještě než ta střela tam doletí, tak jde ke mně. Abych nemohl vůbec nic proti tomu udělat. Polovinu životnosti. Červená nechci. Pak stejně nakonec zjistím, že červená je úplně nejlepší. Au. Nepřítel, který tady jenom se odráží, tak mě zabije. Když se kam vždycky do vzduchu, když tam zrovna není. Potřeba nastartovat, jenže já už mám málo životnosti, do prčic. Mě tady nic neléčí. Tak se tam zaseknul tulipán. Odstartuju už teď. Sice mi to dojde dřív, ale... lepší, než kdyby mi došel dřív život. No, kdyby to byla takováhle letadlovka, tak to zase bude úplně jednoduchý. No, se musí trošku pozdějš, ale ono by to asi rychle zmizlo. Ještě něco tady se střelím rychle, nějakýho Poseidona. Už mám zase holé ruce. Proti proudu musím. Doufám, že se tam nezastaví ty pici. Ježiš, teď se zastavějí. Počkat, bych použít to držení. Poprvé jsem to na něco využil. Co můžu takhle nabít? Až to něco bude jak to hodit. Takhle na ty ryby. Že oni mi to sežrali, tady ty skokaní. Ale ryby z dálky nestřílejí, tak je to dobrý. Možná bych na to mohl jít takhle takticky. Tak co teďka ty ryby? Sejme je to? Sejme, dobrý. A ještě další snímač je tady. Tak. Ještě nějaká energie by tady mohla být. Počkejte, počkejte. Rybo, počkej pro boha. Tak seš tu a nepočkala si, tak si umřela dřív, než bys umřela. Na tebe bych hodil tohle. Asi tě to zabije. Ona šla pryč? Tady zabijou ty ostatní, no. Já musím startovat, nemůžu, já nemám nastartováno, no mě zapíchnul vidle do zad, no. To bych stejně nezabil, by mě zapíchnul do ksichtu, i kdybych na něj koukal. Já myslím, že jsem skončil. Tady už to bylo nejdál, co jsem se předtím dostal. Protože jsem dostal o samý životnosti. Jsem se takhle z dálky nabil. No, nevím, jestli mi to šlo takhle takticky dělat. No, tady do toho leze tenhle ten blbec. Já tady potřebuji zabíjet rybu. No, to zabiju všechno. Já nemůžu chodit s tím nabitým. Protože tam chodí ten tulipán. Hezky, ono je to kuchá. Všechno chcípne? Střely nechcípnou, já se do toho ještě vrátím. Když už všechno chcípne, tak střely ne. To je dobrá speciálka tohle, to akorát strašně dlouho trvá, než se nabije a stejně to sejme. Erko, to nechci. Ježíš, voda, zase jsem si nevšiml, že tady teče voda. Zase mi to spadlo na hlavu. Tak, tady je klid, nabiju se, zase tulipán. Zase teče voda. Zemne.
ono to nakonec tohle bude docela dobrý, využívat tuhle speciálku. No, dvakrát mě píchne jeden ten, jednou jsem mu skočil na hlavu. No, si mě tady dodělej, ještě mi skoč ty na hlavu, no, já jemu, on mě, ještě mě píchne vidlema. Ježiš, tady asi... Za chvíli budu startovat, bych asi měl. Tulipán mě tam otravuje. Jsem chtěl startovat, no. Konečně. Mě to dovolili taky. Už něco startuje zezadu. Polovina životnosti, teda polovina draka. Životnost. Dobrý. A za chvíli půjdu pěšky do hrobu. Už jsem tady. Ano, už na tom pracuju. Zkusím taktiku. Nic jiného mi nezbývá. Objednávám životnost. To ještě neumřelo. A tohle mě to zabiju. Já potřebuji hlavně tu rybu. Tam bylo víc, aha. Dobrý. Ale bude asi ryba. No to střelilo do zdi. Cípla. Moc nevypadalo. Uf. No tak to bylo profesionální tohleto. Tohle bude smrt. Životnost. Žiju, já si startuju. Nestartuju, já nemám energii. Nechci nabít. Boha vyved. Životnost. Já toho nemám rád. Proč ten blbej tulipán tady furt lítá? Já mám nula. Můžu startovat. No, tak s nulou moc toho tady nevyřeším teda. Žiju. O milimetr dál se dostanu možná. Životnost. No, už mám holý ruce zase. Co bych ho zabil tím letím, aby se nestihl přisát na strop. Tohle bude nějaký čas, ten tulipán, nebo co, abych tady nečekal, nebo já nevím už. Přesně poznat, kdy už to mám konečně nabitý, jak potřebuju. Aspoň abych viděl toho bose, když už ho nezabiju. Ježíš, kolik to má životnosti? Ale to je dost, bude další, ne? Ne, pici, ještě horší. Ne, to není horší, je slabší pizza. Tady bude boss. Tohle vypadá bosácky. Já se bojím. Odkaď kdo co? Hlavy. Já nemůžu nastartovat. Asi seka do té hlavy. Ježíš Maria, to nevypadalo těžce.
tam vychytalo, kde se má skákat, tak by to bylo dobrý. Tak by to šlo. No takže tohle byl Dragon Fighter. Plošinovka do třetího levelu nakonec. No. Já myslím, že ten boss by byl lehčí, než to dostat se k němu. Stejně jako tady v tom prvním. No. To bylo taky. Medvědi šílený. Taková dobrá plošinovka. Dobře je tam udělaný to mlácení. Že to má... On to nezbírá? Takový věci mu tam padají. Že když seknu, tak to prostě zabere tu oblast i nad hlavou a podobně. Že nemusím přesně se trefovat tím mečem do někoho. Takže díky tomu se to líp ovládá. Stejně tak jako, že na místě, když pořád sekám, tak se můžu otáčet doleva doprava, i když jsem skrčený. To, když v nějaký hře nejde, tak je to hrozně otravný. Takže tímhle se to dá dobře ovládat. To je dobrý. A ten level teda je docela dlouhý a těžký. Chvílema. A hlavně je tam blbý to, že jsou tam ty nekonečno těch nepřátel, třeba ty vločky tady, co lezou. A jsou ještě naváděcí na mě. Tady v tom druhém ty červové sice jsou taky naváděcí na mě, respektive on vyleze a leze směrem ke mně. Ale to už není tak strašný, jako ta vločka třeba. Protože já tam s něčím bojuju, teď do toho vlezou tři vločky a to se pak už nedá ukočírovat. No. Nepochopil jsem teda ten červený power-up, k čemu tam je, protože teda desetkrát zmáčknu a ono to hodí jednu kouli. Tím se vůbec nedá bránit pořádně. Ale ten modrý byl super. A tenhle ten zelený na začátku ten taky jde. Sice to není naváděcí, ale je to zase aspoň roztrojka, která toho trefí dost. Ale ten modrý byl podle mě nejlepší. Možná to nebylo tak účinný, když to vypadá, že je to velký projektil, a tak možná proto jsem musel do toho bose ve druhém levelu na konci vlastně střílet celou dobu, co jsem toho draka měl, a když už jsem měl úplně nula, tak teprve chcípnul. Možná to není účinný, no, díky tomu, že je to naváděcí. To nevím. A každopádně je to nejlepší drak. A tady v tom levelu zase mě nejvíc otravoval ten tulipán, který tam furt leze ze zadu. Já se tady potřebuji nějak počkat, až ta ryba vystřelí, až ta střela někam doletí. A on tam furt leze ten tulipán. A ještě mám k dispozici teda tu držící zbraň, která je podle mě asi podle toho, jakou mám barvu, tak taková. Takže každá, to můžu ještě vyzkoušet, když budu teďka zelený. Jak to vlastně vypadá? Držící. Je to taky naváděcí, teďka vyzkoušíme. Ne, to vypadá, že ne, tohle je nějaký slabý. A nebo naopak silný, ale trefí to jenom jednoho. Ta modrá byla naváděcí a zabíjela to víckrát. Nebo lítala na ten cíl víckrát. Tohle je nějaký jiný. Takže ta červená bude asi taky jiná. Jsem ani nevyzkoušel v té červení. A líbí se mi tam, že když jdu do dalšího levelu, tak se mi zvětší životnost. Teď nevím, jestli i u toho draka, anebo jenom u té životnosti. Ale je škoda, že to léčení, ty flaštičky všechny, co tam z toho vypadávají, tak vypadávají náhodně. Takže se stane klidně, že celý level mi nic nevypadne. Bylo by lepší, kdyby to bylo nějak nastavený, abych věděl, z koho mám zabít a vždycky to z něj vypadne a tím pádem se to dalo perfektně naučit. Tady se musím naučit maximálně to, že to musím dělat bez toho, aby mě něco vůbec zabilo. A když tam náhodou někde spadne nějaký léčení, tak to je jenom bonus. Nemůžu na to spoléhat. No, to tady má naprogramovaný, že mu to vypadne vždycky. A tady jsou třeba jenom 3 nebo dokonce 4 medvědi už tam byly a to už je chaos. No, koukám, že tady ten let's play nějak moc jako... Zase nějaký náhodný let's play, náhodně to chodí a mačka. Protože takhle by nikdo nehrál. Ani já ne, a to už je co říct. Takže za mě pěkná plošinovka, ale dost těžká teda. Asi to chce hodně naučit, kde co vylejzá. I když ona to vylejzá tak jako náhodně, no. Ale ty medvědi třeba, ty tam jsou nadefinovaný, kde budou. Takže něco je náhodný, něco je tam napevno. No. A taky včas, nebo měl by člověk vědět, kdy má použít toho draka a kdy si ho má šetřit na bose. I když na bose možná by byl pokaždý dobrý. No. Ale zase si myslím, teďka, když jsem byl v tom třetím na konci, tam třeba drak by podle mě vůbec potřeba nebyl. Tam stačí stát na správném místě, aby mě ty střely netrefily a pak ho jenom sekat do hlavy. A to by bylo jednoduchý.
je mnohem těžší ten celý level předtím se tam dostat vůbec. Takže to byl Dragon Fighter na NES. Byla to hra na přání od Empty Heada tady. Zajímalo by mě, kolik je tam levelů. Ale mě zase asi tak nějak klasicky 8 nebo něco takového. No, tohle je můj... A počkej, kdybych ještě chvíli počkal, třeba mi to ukáže další level. No, tady ty ryby. Jsou taky. Hrozně nepřátelský, protože oni střílejí potom... Kdyby střílejí třeba jenom před sebe, tak už by to bylo v pohodě. Nebo aspoň ten blbej tulipán, nebo co to je tato hlava, kdyby tam nelítala. Ta tam furt vyrušuje. A teď to vypadá, že on hraje, že tam něco jako zkouší. A v tom prvním levelu to vůbec nevypadalo. No, to tady zabíjí úmyslně. Tak já nevím, co to mělo znamenat to demo první. A teďka chci vidět ukázku ze čtvrtého. To jsem na to zvědavý. To tam určitě nebude, to je jasný. Zákon schválnosti, tam budou jenom ty tři levely, do kterých jsem se dostal a další ne. No to říkám, samozřejmě. Já už to znám tohleto, mě už to nepřekvapuje. No. Takže jinak tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Můžete si tam objednat taky hru na přání, jako udělal Empty Head s touhletou. No a příště se uvidíme u další retro hry.